vlastně hodná se hodná. Já si tě odnesu. Zaspíváš písničku? Tak jim zaspívej. Zaspívej skákalpé. Skákalpé, SOS, severnou nouku, slzaním, myslili, péro a kopouku. Ne, ty jsi šikovná, tak si tě asi neodnesu. My pro tebe něco máme. Ty jsi bratala, Sofinko? Kanděl, budeš poslouchat rodiče. Ano, ne? Jo. Tak ti pomůžu, no. Tak si to vlastně. Tak. Rozloučíš se? Ahoj. A nebo vyfotíš se? Vyfotíš se, Mikuláše. Běž k Mikulášovi stoupnout se a vyfotit. Když ti dal dárečky. On ví, že jsi hodná, tak se jdi vyfotit. Pak se ty rozbalíš, jdi se s ním vyfotit a oni zase půjdou za jinýma dětma. Jo. Tak si jdi stoupnou k Mikulášovi. Neboj se, jdi s Ale Nikolkou, tak Nikolkou. Takhle neplakej, ona půjde s tebou. Tak, běž k něm, tak. Jo? No tak. Ještě jednou. No, tak se velmi tam svítí. Já to nemůžu tady přiblížit. Tak, hele. Co je se snérka? Podej čertovi ruku. Řekni ahoj, čerte. To dáš mi ruku. No, neboj. Ela, nechtěla si mu dát dudlíčka. Co? Ne. Ty mu nedáš dudlíčka. Aby jsme ho už nemuseli... Co? Co? Dáš mu dudlíčka? Je mu dudlíka. Ne. Nedáš, jo. Řekni až jinde. asi jinde. Já si pro něj přijdu, neboj. Když bude zlobit. No. Tak jim podej ruku A řekni jim a, ahoj. a musíš slíbit, že budeš hodná. Slib čertovi, že budeš hodná. No. Budeš hodná. Ona. Tak podej ruku. Jo. Podej ruku čertovi a řekni ahoj. Ahoj. A no všem podej ruku. Mikulášovi musíš podat Mikulášovi musíš. a ještě Andělovi. Ahoj. Tak, a jak se říká? Řekni jim ahoj. A děkuju, ano, za dárečky. Tak po. Jak pak? No, už vidí jenom dárečky.